Je něco nestane. Co? On si strká párky do chlebárny. Much better. Holding position. Cease your resistance. Já do něj střílím, ty vole, celou dobu. Ona nemá takovou účinnou zbraň, vole, na tady ty velký, vole. Jsem se na tebe díval, ty jsi nic nedělal. Když jsem mu to cpal do zad, jsem mu střílil 5x do zad, ty vole, že jo? To jsou keci. Piče. Jo, tady ho pěkně zabil, pěkný záběr. Čestě ultimu. Wow, jebali ho. Lamo. Ano? Vem si někoho jinýho než Kempra, ukáž mi to, jak to hraješ. Jak jsi první? Oh, Kempr, Kempa. Kemper se pojí, Joši. Co Kemper se pojí, vole. Co byste beze mě dělali? Já jsem dneska za ní hrál, to je fakt paráda, huku. To je strašný masér. Je to Kemper, no. Ne, vždycky ne, homie. Že? Pan Hruška spadla. Se uráčil přijít. Spadla, u nás bude bouřka asi za chvíli. Spadla moje elektrika. No, to je ta od nás, hoku, je tady přišla ta, už. Já homie, říkal, tady ta bouřka už jde na tebe, jo? To, co byla u nás teďka. Tak oni hlásili, že na Vysočině má být největší bouřka. U nás teďka chcelo? Tady byla bouřka a chcelo taky. A už tak přišlo, směrem k vám to šlo. Homie, směrem na tebe to šlo, vidíš to? Tak uvidím, jestli to ještě jednou spadne, jako že zapnívat nebudu a potane. Ježiš, on už je tady. Normálně uchyl je tady. Princezna došla. Tak co, princezno, jdeš na to s náma? Počkej. Jo, no, to je dobrý. Na bedně se vyse. To je egyptský bůh Ra. Poznám. Podle hlavy. Ra. Get behind the barrier. Teď začínáme. Stabilizing. 15. Do noci. Do 7 nebo do 8. Tady už chcelo, tady už byla bouřka a chcelo, takže tady už je to za náma. Já tady vůbec nikoho nemůžu najít. Tohle čas to
archiving combat data. Vamos, vamos. Aude. Ty vole, mají taky silný zase. Ty vole. Ty vole, zrovna mi krávu viděl, frajer. Prepare to attack. Select your hero. I will protect the innocent. Ty už moc si někdo vzal, nebo on se čeká na mě, ty vole. Lama, ty vole. Chceš vůbec, já ti udám. Ne, já si jako vyberu, ne, nech si to, já si pojde. Asi aspoň chci někoho zkusit, nevím koho, ale asi to hodně. Já jdu zabijet tady tou jebkou teda. Stříkačka, jo? Ne. Remember your training and we'll get through this just fine. Jsou hnedka za autama, jo? Vyvala se byla jednu ránu. Online. I will not fail again. Tak okay, jo. Tak si teďka vezmu toho robota, no, by se řekl. Jakýho myslíš kempra, co? No. Ten kempra. Oh, kempa. Mě byla u toho u auta, hackera. Mám tu svině lítat. Jo, ta hackovní má nabitou ultinu, bacha na to. Raptora Systems online. Securing the objective. Obsazuju, pojďte. Ty vodka, dáma, ty vole, sniper. Mrtvej. Jo, byl to sniper, jo.
Jsem odjebal. Lenoxis, čau čau. Jdem do nic. Fotka. Jo, to jde samou chybu, akorát u toho stát. Musíš prostě u něho být, no. Pustav je na to, já se tam zakempím. Máme běžel. To půjde, budu vás healovat. Mamo. Oh, u dveří, jo, kempí, je tam kemper. Hnedka, když přijdeš k vratům po levé straně, je kemper. Já se můžu letit sám, že jo, duša vlastně. To si uvědomí. Jo. Mě zničili jak nic, kámo. Jsi měl plno. Oho, mi úplně, to je na mě brutální. Dozad, dozad. Ty dva jsem vyndal z vrchu. A ten teleport je bezstonný. Je tam kemper, jo, bacha na to. Mamo, mamo. Double kill, jo? Tak to je posle. Na kartička. Ty seš poprvý na kartičce, že, Kubo? Tak já ti dám taky, hlavně. Dneska už po druhý. Já ti vidím poprvý. Dneska už právě po druhý. Vlevo a... Přesně. Můžeš se vymýšlet. Mám šťastný den. Máš šťastný den. Tak to tě noha nebolí, ne? Když jsi šťastný. Bolela mě, ale bolela mě předtím, teď už je to docela v pohodě. Čekám, než pořádně stvrdne ta sádra. Já myslel, že něco jiného, že tím má stvrdnout. Ne, tak to je špatné. To stejně nejde se sádrou. Jo, no. Vždycky jde, když se chce. Ono to moc nejde, když máš dlahu a v tom máš zlomenou kost a nesmí s tou johou hejbat. Na to se výser. Nevím, no. Pes mě prohnal. Je to smutný, no. Kámoš je pes. No, kámoš nemůže, veď tady na vozejčku a... No. Dobrý den. Ahoj. Mě pes trošku pohmoždil pravou nohu. Takže ty jsi říkal, že tam nechceš? Co? Ty jsi mi říkal, že tam nechceš jít dělat. Já nevím, vlastně. Hele, zkusíme to a uvidíme. Okej. Okay.
není problém. Five, four, three, two, one. Attackers incoming. Ale homej, na to jsme se chtěli zeptat v penice, až přijde. Tak si mínáš, protože jsme se bavili. Je, že u mě duchovní. Tohle prasy neberu. Co tam máme ještě ve výběru? Ho mi nehraje. Ne, to jsem nechtěl. Takže jsem se na něco ptal a nic neřekl. Třeba bych healera hoši. Nevedem. Tam dojdu. Já se jí skočím. Dobrý, já jsem se skočil. Homra už to vykoplo. To je svině. On ten Rita je takový pěkně. Na blízkost, no. I still have a job to do. A má libovou ultimátku, když třeba skočí mezi pět lidí. I've got you in my sights. Ty vole, on skočil hned ke mně. Jsou auta. Jsou docela dobrý, jej. Skočil do zadu. Mám zítkem trásku si to? Ty vole, zrovna jsem tam přišel. Vezmem kempra a rozjedem. Asi děláš prdě, tak málo životu posílím. Nemám to vezmou. Je tady telefon, tak rychle ti telefon, kde už. Ten teleport je prostě nejvíc, nejvíc. Teď jsem to tady vymydlil. Bacha, už je tam zas ten pas mrdvo. Na toho Reapera se mi líbí takovej ten bílej úplně. Ten bílej. No, tohle ten je úplně lipovej. Tak kvůli tomuhle vzhledu bych za něj hrál. Oni mají kempera? Mají no. Skoro po každý mě vyndal von trach. Pasadňa. Tlačej to, vej. Teď šli všichni do mě. Ah. Tě budou.
Vyndali mě. Dělal se bych tam ale ty vole nahytil jak svíje. Zase mi vyndal ten chcípávkej ten vole kemper. Ty vole dozad. No mě taky no. Ty vole, já jsem prošel portálem a mě zabijou i tak jako no. Tak jo, no teď jde na. Nechý srát, tak jo. To je skoro mrtvá, ty vole. No tady, ty vole. I must rejoin my team. Kemper vpravo, kemper vpravo, ty vole. Vidím vás, střílím po něm. Nevím, kam šel, jestli doprava nebo doleva. Mám ho. Kempera. Mám kempera. Tam bylo. Portál. No jo, ty vole. Tyvo, ten botel akorát změřil, ještě tam prošli oba. Už jsme v hajzu. Ta sobra je dobrá. Tak jak budeš doma říkat té svoji sombry? Play of the game. Tíma Kostler. Epic mission accomplished. Traveling to Volskaya Industries. Prepare your defenses. Select your hero. Pod 50%. Jdeme koltařit.
Já uvidím zítra. Nebo možná to stihnu si koupit tady zítra, uvidím toto. Ale stejná zítra. Zítra nic, takže pozítří bych. Tak ono jdeš jen Visible, tak je strašně rychlá. Don't move. Attackers incoming in 30 seconds. I still got it. Rajta, krajta, to je pěkně. Ty jsi nám to ještě nekoupil? Tak jak to můžeš po nás chtít? Ty jsme de sniper jeden vyjebaný. Much better. Kuba, neřekne nikdo, že neřekneš Kubo, že jsou tam tři, vole. This life's never uneventful. Oh no. To zjistíš, ne? Jo, když tam přijdu, vole. Se třeba HPčka, nebo kolik. Ježiš, ty vole, já jsem skočil mimo arénu. Back into the mix. Mám 10 životů, ty vole. Co jsem tomu dal? Come on, everyone on the point. Nebo král jim dal ten sniper. To zali co? Taky budu mít. Jak funguje ta ultina u toho kovboje? No a postřelí mě potom jako kdyby tou rychlou střelou, že? I feel like a new man. Everyone heal up. It's hard. A nic to neudělá, ty vole. Ty krávo. To je právě to, že já za něho neumím používat tu ulti. Musím zjistit. Měj Česťo. Nemáš záč. Tady je mrtka, Česťo. Česťo u tebe. Já vidím, já jsem to nestíhal. Nebo že má hrozný život. Take more than that. Better. She. We're standing around and get on the point. Ty vole, nespíjáš, jak to tam hýbuješ, ty vole. Ten se nemůžeš, ten hýbuje. Defeat.
Ty vole, takový boost. Lachtan. Ale to byla příležitě, že to taky nejde já. Zkusím toho obřízka. Hruša Hustleft, Vojce Černo. With every death comes honor. With honor, redemption. To bude. Piu, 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 piu. Marked by the dragon. Now kill them. Yo. Hello. Zakuníčku. Hello. Attack commences in 30 seconds. Ukáž? Není vidět, jaký má zadek. Co zim, ha? Co se staráš, vole? Jo, máš doma svoji. Na healu, chlapmo. Klidu, no to nechceš. Všechny na healu, klidně. A Ruša, healing. Aha. Já tady běhám z healovací tyčí, víš. Jsou v tom bunkru, jo. Počkej, tak to si vezmu na to, tohle, to je úplně nejlepší. To je jenom běhám a healuju, nic jiného nedělám. Létající poník, lítá sem a tam. Čestu střelí vždycky. To bylo docela easy, ne, Oši? Tě zrychlím, kámo. Tě můžu jít zrychlit, Ruša. A Ruša, healing, healing. V rohu kemper, v rohu kemper, jo? V levým rohu je kemper. Ale já si ho vyndám. Back online. Oh. Heroes never die. Dík. Já už kempera sundat umím, neboj. Poživil jsem vás? Aspoň? Jo, jo. Jo. Do frajerku. S křídlama. Ty vole, jo, je do... Má dobrou pistol. Má dobrou pistol docela. Jo. My team needs me.
Ještě jsem tady borce dál, kámo. To snad ne. Kempr na straťku. Sniper ze zadu. Pak má dobrou pistol. Lepší než jsem čekal. Je tam s tím lukem. Je, zajmíně, hnedka po tobě. Lamo, nevíš si... Nevíš. Mně se líbí, prostě jak díluje. Z druhé strany mě přijde. Vidím, no. Takže ona nemá dobrou zbraní pod místě, ale to je extra. Proti tady tomu třeba. Já to nemůžu být, protože máš to vítec. Kempr? Já to ať je jiný, pojdu. Co jdeme na to? Je tady? Je tam, byl tam už jenom jeden, ty vole. Lanko stálej. Je tam. Oh, nás tady posekal frajer, ty vole. Tak ten bude nejlepší v tom tam, ten nás tady posekal tím mečem jak hovado. Kempr nás no, tam jasně. Všechny. Nedostal Kempr, takže nás všechny nedostal. Systems online. Personne n'échappe à mon regard. No, oh, tu healerku jsem zabil možná tak jednoho člověka. Hele jo, ten má nabitou ultimátku. Kempr. Tak já zkusím tu máš princeznu. Back in action. Mají healera mrtvýho. Ty vole, je tam, trefil jsem ho taky, jo. Back into the fray.
Yuga wa ga teki wo kurau! Head and shaft! Rain from above! Back in action. Soldier 76 reporting for duty. Sniper detected. With every death comes honor. With honor, redemption. Voj mě rychle tak rozmrdaj, ty vole. 30 seconds remaining. No one else is gonna join force. Attack! Experience tranquility. Kemper, ty vole. Oni nedoběhli. Forhono, no. Appreciated. Jak to? Tam máš to svýho toho, nebudu už tě na volesky. Jo, no má lama teďka. Nemá. Nemá. Má? Nemá. Tohle to jsem ještě nehrál. Máš říct, abych ti unechal ho. Cože je tohle? Co je tohle, lamo? Co? Tohle, co to je? Tady na zemi. Teďka jsem to sem hodil, ale nevím, co to je. To je mina, nějaká. Behind
Attackers incoming. Don't move. Defend objective A. Svíjen, tak svíjen rozdol. I am not ready to be deactivated. Jenom v digitální podobě. No nějaký skiny a co jako dál. Bedný a co dál? Dole. I've got you in my sights. They're taking the objective. No one can hide from my sight. We have to stop them. Cease your resistance. Alert! Dneska mě to nějak nebaví. Až tak. Nevím. Nebaví mě to dneska. Taky přemýšlím, že zavolám kámošovi, jestli se nechci stavit náhodou na redko na pokec. Máš občas na hladu na hraní, neznamená, že to tak Prince, kde je Prince? A pracuje? Tak vidíš, tak máš tady platu, takže máš na hry. Ser na jídlo, všichni hlady. Píča došla. Píča došla. Dneska mi to nějak nebaví. To je divné.
tak ono taky mezi náma. Ty vole, si to hrajete spůr, tak se nedivte, že vás to nebaví. Nějak furt, vole, Battlefield jsme hrali 4 měsíce v kuse, bylo furt. Tohle hraje furt, tohle hraje u druhej den, vole. Hrál jsem to GTA. No one can hide from my sight. Oh, já už mám koupenou originální verzi. Nebudu to říct. Tak si jsem úplně nás tam pěkně posekl. Tam pořád nahoře ten ručík. Much better. You got to get the kill through. You got to get the kill through. Double kill. OK. Pak zas přijdu, že jo. Noha by snad byla špatný. Doufám, že ne, no. Jako nebolí, začíná to klid. Ty vole mě. Oni mě hodili dolů. Šumí. Back in the fight. Play of the game. Yeah. Epic.
ironclad. Toho. A neperte se tam, radši ho tam neper. No já tam nejdu. Já si budu tebe došel. Šušo, tak čau. Řekněte Šušovi ahoj. Můžu oddaš. Můžu odešel. Vy to jako mrdáte nebo co? Kdo mrdá? Toto je před, toto není hra, mi z tohohle můžeš odejít. Toto je před kolo. Takže Lama už nehraje, nebo já? Já ještě jo, ještě tuhle. Ale tak... Tak si jdeš vyhonit, jo? A co? Jo no, čtyřikrát. Ty budeš pod tím. Yeah. Ty budeš v dostřelu, čestě. Budeš na rozstřel. Děláš a. A já mě to nebaví. Dneska mě nebaví hrát. Nebaví tě to. Chceš dělat, když je tam tak hnusný, není to tyhle zrovna. Právě že nevím. Jako bys měl něco lepšího na práci. Jo, podívám se na nějaké film. Asi. Aha, tě nepoznávám. To asi jsou z toho slunka utáhne, víš? To chápu. Já jsem chvíl celý den ty vole na slunku, že? Já jsem se pražil jako kokot. Takže to je možná spíš z toho, že jsem pak jako unavený ze spoustu. To je pak normálně, jak kdyby jsi nepřejel kombajnérem. Držte pozici, držte pozici. Kemper fakci. Čiče, co si dneska zahraju, vole? Jdu sám. Joj, pořád ty lidi. Já to beru. Pravo pěnce. Teda, hacker. Behind you!
visor activated. Ty vole. Já mám zrovna jeden náboj. Kemper držel v lineu. Ještě jedno kolo, ale bylo to nějaký hrozně moc rychlý. Co to se mi to stihlo nabit, vole? Já jsem tam držel lineu. Nedáš. Ten náš kemper drží lineu. Tata, tata, tata. Už zase kempí, svině. Zas má kempra, zas tam kempí, svině. To a pak půjdu asi ještě na toho Battlefielda. Já bych si šel nejradši skillovat. Co ti v tom brání, neřekni. Musím počkat, než přijdem tě vymazat. Aha. Já musím pro ní zajet, víš? Na nádru. Nice. Držím kempu. To v piči. Kemper na místě. Anyone need some healing? Buď rád. Aspoň neuschneš. Přesně tak. Musím mu mamka pomáhat. Ona mu musí doma mamka pomáhat, když je tam. Maták, maták je tady. Mám nabitou účko za kdy. Fuj, ty si prase, zamilovat se do hry. Jo, toho může po ránu vždycky políznout. Tak je to Homer, on to vždycky bere osobně. Česťo, dám ještě jednu. OK. Ještě nul level. Nechy. Jsme dva. Homi, ty nehraješ, ne? Ale sám ne. Zde šepku. Tak. Ne, musíš. Pohodě. Tak můžete jít jako potom. Já si dám teďka poslední, že? Together we are strong. Bring it!
Homer taky má rád robota. Prostřelený v gatích. Jednou profesionální kemper. Čestě, co si mám vzít? No, nevím, co bys chtěl. Co jsi mu tlustou prdku? Ty jsi hovado. To jsem chytil od tebe. Když ty jsi hubenej, tak já musím být ten tlustej. To je trapná hra. Kup si radši Battlefielda a zapomeneš na overplačku. Ale on ho měl. No, schválně, víc jestli za víc jak já. Já ho mám za 4 litry. Now arriving at Yi Zhang Tower. Prepare to attack. Select. To jsem ti teď vyrazil dech, co? No já za 4000, no. Ono prodal potom VRCčku za 7000. Počkej, ale já ho měl za 4000. Mám ho teda, no. Ultimátní edici, no. No, já jsem si musel koupit ultimátní edici. Oni byli kluci nedočkaví a říkali, že to nekoupím. Říkám, a koupím, koupím. No jak? Já jsem si ho koupil? Normálně? Koho? Nemám, já jsem se na něj nakonec vysral. To je normál. Objective is under attack. Get on it.
Tady co hruša už, vole, to má taky koupení. Je to mladá příleze v pátek, co? Tak kupuje si to na to, aby se na to koukal, ne? Ty vole, nebo já nevím, na ten obal. Jo, jasně, že jo. I claim the objective. Your safety is my primary concern. A já uvidím zítra. Tak to mi každý snad, ne? Tak to nevím, jestli to bude, to vůbec budu chtít hrát, ale proč budu hrát s loserama jako jsem já, vole. Od toho buďte, že 10 metrů od toho vězdu strany. To jo. Zouha. Tady za minutku. Zde jenom takhle zpozvání. Pozvání. Jo. A musím z toho tam zpátek. Taking possession of the objective. For your own safety, get behind the barrier. Securing the objective. Já myslel, že potřebuješ aspoň 8000 homie. Je nejvíc, ne? Ale homie učený z nebe nespadl. No. No vidíš, tak z čeho máš strach? Už je upekárně, že jde na koleno. Rocket
This is what I'm gonna do with your gun. Ty kdo říkal, že teďka 13 jo, jak skončil ty bonusy a nikdo, to je totéž po názory. Ale to je do dvou měsíců, to prostě kde to musí jít. Ty kdo bylo chtěla. Všichni to říká, že říká. Tak jasně, že. No, teďka je prej glitch, že můžeš dělat furt tu banku dokola. Jo, že jenom ten konec čistě, no. Tak to bylo takový kámoš, jo. Domča? Ne, Domča Marek, no. Domča, no. Ne. Ne. Lama to jediná nemá. Tak ty si jel jenom tu korumu, viď, děti. No tak vytvář. A pozvej mě tam, tam musí zase zapnout, ale jak jsem to vypnul. No takhle. No tak to můžem dát. Tak. Fakt. Hm? To jo, to je jednoznačně. Cože?